První v pořadí je Borjomi. Borjomi má pro mě zimní vibe z několika různých hledisek. Je to jako když urveš rampouch z železní střechy, z plechové střechy a ten rampouch žereš. A zároveň je všude přítomná taková technická sůl, kterou si sypou ty silnice, takže je to jakoby hodně osvěžující, trošku železitý a poměrně dost slaný za mě. Jakože slanost je asi, slanost a lehká železitost je tam hodně. Co ty? Tady už je product placement. I ten vizuální vibe. Je tam nebo je? Rozhodně musím si přidat vzorek, ale železitost je jistě zastoupená v této chuti. Kovová chuť. Takhle utopila nějakým čajem, kdy mě někdo hrozně rozesmál. Už jsem měla zrovna vzorek v kuse. Hele, železitost tam je. Ta slanost, jak jsi to řekla, tak vlastně taky je tam výrazná. No. Borjomi je fakt silná minerálka. Na škále od ledovcové vody k Vincentce. Borjomi, pokud ledovec je 1, Vincentka je 10. Borjomi je solidních 8. 8, jo. Za mě, jako jo, už je Já to bych fakt dala hodně 7. léčivé. Přijde ti? Pro mě je to úplná limonádka teda. Nutno dodat, že já piju i Vincentku. Já taky. S velkým gustem A teplou. Druhá v pořadí je Likany. Ježiš, bychom se ještě měli podívat na aromatiku ve sklenici. Ten buket myslíš? No, takže... No, mám z toho mokrý kameny potoka. Wow, jo. Nicméně je to potok v horách. Velmi perlivé. Pořád perlivější než Borjomi. Udělej profil. Už vím, čemu to předovím. Obskurním všimně. Jsem byla v Itálii na takovém místě, kde na pláži vyvěraly horký prameny. A lidi seděli na pláži a vařili si v těch horkých pramenech vajíčka. Tak tohle je taková kombinace toho, protože je to jako slaný, ale zároveň jako je to Borjomi železitý, tak tohle je taky trochu železitý, ale má to takový víc to jako syrný. Za mě je to víc jako syrný trochu, než to Borjomi. Ty mokrý kameny. Mě první při přivonění mě napadlo jakoby bazén, ale ono to není vůbec prostě bazénový. Pak si ty řekla jakoby mokrý kameny u potoka a já jsem si říkala, jo, spíš to, ne bazén, ale jakoby vodní plocha, ale přírodní. Ty kameny tam fakt jsou. Možná i nějaký mech. Perlivost velmi vysoká, což mě až tak nevyhovuje a ta chuť, no jako vlastně mi pořád zůstávám u těch kamenů. Přijde mi to jako když seš u toho potoka a polizuješ ty šutry. A pak se teda neudržíš a vlastně i jeden ten kámen jako sebereš a ulízneš. Nějaká železitost, ale vlastně bych ji vůbec nezmiňovala. No, taky mi přijde zanedbatelná. Předchozím, jako úplně zanedbatelná. Spíš prostě minerál. Ano. Ten geologický materiál jménem minerál. No a na škále... Na škále od Glacier Water po Vincentku. Water. Tohle jako je rozhodně... Tohle by byla taková moje 8 třeba. Jo, já bych dala tak 5.
Tohle mi přijde Fakt? mnohem jako by vlastně jemnější. Jakože Borjami ti přijde svalnatější než tohle, jo? Jo, Borjami mi přišla. Možná Fakt? jako slaností. Možná, že lidi jo. o Vincence taky říkají, že je to jakoby, to je slaná voda, to se nedá pít. Tak asi tím, tohle to jak to nemá tolik té slanosti a spíš fakt jen takovou mozaiku minerálovosti, která ale není vůbec ostrá. Je prostě jenom hodně zajímavá. Jako zrnka písku na pláži, každá duhová šedá. Třetí v pořadí je Na Behlavy. Healthy water. Buket je trošku... No, nemám z toho jako vůňový počítek není tak intenzivní u Nebehlavy za mě. Spíš jakoby hodně vnímám tu perlivost. Tohle je nejperlivější ze všech tří. A taky nejjemnější. Perlivost se ozvala. Je to healthy water. Je to tak healthy, že bych se nezdráhala to dát dítěti. Aha. A chuťově, tyjo, přemýšlím, co to tam jako je. Taková fancy vločková sůl, ale velmi malé množství. Mhm. Není to jako ani moc moře, ani síra, ani moc železo. Je to takové lightly salted. Jako na škále od ledovce po Vincentku je to za mě taková 3, 4. Aha. Já v té vůni nemůžu si pomoct. Cítím čaj. Ne, no, cítím tam květiny. Cože? Květiny. Co musím přesvědčit? Ne? Takové prostě hory, kterých Je to horský vzoušek horský takový. vzdoušek. Ty květiny tam jsou, ale nejsou jako Zmokla- když si čucháš do nich, ale když Ne, je jsi to- v prostoru, v kterém jsou A květiny. je to zmoklý horský prostor. Jo. Zmoklá horská louka. Ano. Jedlivost je vysoká, ale ty bublinky mi přijdou jakoby menší, pokud tohle dává. Jo, a hapticky nějaký jsou smysl. menší, Hapticky ano. jsou menší, u toho borju mi takové velké a i ten krkanec z toho byl takový. Tohle jsou takové jemné perličky a ta chuť, přesně, jak říkáš. Taková zlatá střední cesta. Takový, je tam všechno, je to trochu slané, ale není to jakoby slaná voda, jenom jakoby jo, nějaká sůl tam je, nějaké ty minerály, nějaká možná, počkat. Takový železitost, no ne. Ani se mi to nechce říkat, ale jakoby asi by se tam našla. Je to jako když by si hodinu předtím, než pila jako když máš plombu a pustíš přes ní na Behlavy. Je to opravdu velmi náznakové. Ne? Ale počkej, předtím, než jsme začali degustovat, tak jsme říkali, na Behlavě je nejjemnější ze všech, ale škála od ledovce k Vincentce. Teď, když to takhle testujeme, na Behlavy. No za mě to tak je teda. Já bych jí dala takových 8. Kolik jsi říkala Děláš ty? si Kolik prdel? jsi říkala ty? 3? Aha. Já bych jí, no dobře, možná 7. Možná 7, protože je jemňoučka. Cože? Je jemňoučka. Ale A co ten healthy water Jo, pocit. ty to posuzuješ na healthy pocitu. No ne, i na chuti. Hej, tak to se vůbec Jinak neshodujeme. prostě takový Protože za mě je likány třeba 8, Borjami 7 a na Behlavy bych dala tak 3-4.
Krkatelnost výborná. Výborná voda.